Před chvílí jste viděli Kateřinu Brožovou jako blondýnu a teď vám ukážeme záběry staré několik desítek minut. Kvůli filmu Hrana, o jehož natáčení jsme vás informovali včera, se musela poprvé v životě nechat přebarvit. Nám se ukázala jako prvním na kameru a prozradila, že ji v první chvíli nepoznali ani vlastní psi. Barbína nebo blondětá princezna, tomu všemu je teď u herečky Kateřiny Brožové konec. Dnes odpoledne si svoji blond hřívu nechala obarvit na hnědo a důvodem není muž, ale role v novém filmu. To přání producenta, takže to akceptuji a tak je to, víte, že jsem tak jako to zkoušela, jestli třeba paruk by to nespravila, ale ne. První reakce na Kateřiny proměnu jsou pozitivní. Podle mnohých vypadá jako bruneta, paradoxně mladší. Jak tak vnímám tu tmavou kolem sebe, tak je to takový zvláštní pocit. Ale jako hnědovláska se prý cítí tak dobře, že zatím ani nepomyslela na to, že by byla znovu blondýnou. Měsíc pro natáčení filmu budu takhle. A co bude dál, nevím, možná, že takhle zůstanu, protože se mi to zalíbí. Kateřina ale právě dotočila ve studiu Zdeňka Style Hrubého duet s Hinkem Tomem, ke kterému má vzniknout pohádkový videoklip. V něm by měla být Kateřina znovu za princeznu. Tak možná, že bych tam byla spíš za čarodějnici, než za princeznu. Jako zlou princeznu. A kdyby se na blonděté hřívě opravdu trvalo, vyřešila by to prý paruka. Bára Hlaváčková, Televize Prima.